jump, jump, move it all around. Tap, ta-da-dow, stamp on the ground. Jump, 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 move it all around. Jump it all around. Čágo lidi, zdraví vás MadPlays. Já vás vítám u další videa. A tentokrát nejsme na Mineplexu. Já vím, co si říkáte. Co to? To je chyba v Minecraftu. MadPlays není na Mineplexu. Ale je to tak, opravdu nejsem na Mineplexu. Jsem totiž na Hypixlu. A server bude v popisku videa. A hra se jmenuje Coops and Crims. A je to vlastně Counter-Strike. Tady vidíte obrovský tank, vrtulník a za ním takhle, za tím tankem auta. Je to tu absolutně libový. A my si jdeme teda zahrát. Ještě vám chci ukázat tady vysílač obrovský. Tohle celý někdo postavil, jo. To fakt jako, podle mě to jsou borci. Nevím, jak podle vás. Musíte snad říct, že to jsou borci, ne? A potom ještě tady na tom serveru myslím, že můžete vidět takovýho obrovského draka. A prostě mají to tu libově postavený. A no, jdeme na to, nebudu zdržovat. A vyberem si mapu. No, vyberem si nakonec všechny mapy, ale první bych vybral tu, kde je nejvíc lidí, a to je Temple. Temple není, nemám to moc tak moc rád, ale to je, nevadí. Jo, a tady jsou počítače libový. A pro ty, co nehráli Counter-Strike, jde vlastně o to, že jeden tým jsou policajti, druhý teroristi. A musíte se navzájem pozabíjet. Teroristi mají za úkol položit bombu, policajti buď, když už je položená, taky zneškodnit do nějakého času, anebo prostě zajistit, aby zločinci nepoložili. Tady vidíte, je bod A a B, tam to můžou právě pokládat, tu bombu. A jo, tady vidíte, k bodu B. Sakra, to byl granát. A já se teď tady skryju, protože tady jsou určitě zločinci. Jdeme na to! Zemřete! Tak nic, zemřu já. To byla rychlá hra. A nebojte, vpravo nahoře můžete vidět takovýho toho psa a toho creepera. To jsou teroristi a my. Já jsem teď byl hodnej. Protože teroristi jsou červený, jo, a modrý jsou hodný. A zatím je to 0-0 a hraje se 8 her. A buď se rozhodne, že to bude třeba 5-3 pro někoho. A nebo to bude tak, že to bude třeba 4-4. A zatím jsou živí tři naši, tři zlí. Což je teda vyrovnaný. A jdeme sledovat. Jo, 2-2, ty jo. To je napínavý. Sejme ho. Ne! A tady vidíme našeho posledního žijícího. A oni položili bombu. Oni musí On takhle. On musí nejdřív zneškodit je a potom bombu. A taky ještě jsem zapomněl říct, že když zabijete všechny, třeba, já nevím, když jste terorista a zabijete všechny policajty, tak jste rovnou vyhrál, nemusíte pokládat bombu. A když jste zase naopak policajt a musíte zneškodnit teroristy, tak tak když je teda zneškodníte, tak jste to vyhráli rovnou. Teď promiňte, já jsem se musel rozpomenout. A vidíte, 3, 2, 1, bomba bouchne, on to nestihne prostě. Já bych vám rád ukázal, jak se ta bomba toho zneškodní, protože to je docela zajímavý. A vidíte, teď si vezmeme MP4, ty jo, to je hrozně dobrá zbraň. A třeba granát tady, bude dobrý. Tak, jdeme na ně. A oni sem zase hodí granát, takže já tady teď počkám. No, vidíte, už ho zabijou určitě. A nebo ne? Tak jdeme na ně. Tu ten se toho nebojí. Nevím, kdo to střílí, ale je to magor. Jo, někoho jsem trefil, nevím. Jo, já ho zabil! Dobře, já. Vidíte, ty lepky, to je lebová. Ne! Sakra! A já se teď omlouvám, jestli to hrozně řve. To je prostě hlasitý ty zbraně, že jo? A já mám bombu, jak můžete vidět, tady C4, zrovna já jsem byl vylosován. A teď uvidíte, jak se pokládá, ono vlastně jediný, co se stane, že to je nějaký asi meloun, akorát, že s jiným texture packem a já ho prostě sežeru. Tak jdeme na to. A půjdeme k bodu B.
É, Bético, né? Bético. É por Megático. Oh, abonir o stream, aí tu chitará. Iu! Trefam se mo! Dobrý, můžeme jít. Au! Tak ne. Pro mě se jmu. Jak se dostávají tady dolů, to mi řekněte. Aha, tudy. Jsem mohl taky někdy udělat, no. A to nevadí. Uděláme to příště. Já příště hlavně nepůjdu po tom mostě, já rovnou z něho skočím. A já mám zase bombu, jak je to možný? Já mám pořád bombu. Já ji nechci, ona... To je hrozně... To... Hrozná zodpovědnost. Půjdeme doleva, tady za kámošema. A jdeme dolů. A cože, ono mi to ubírá? To jsem nevěděl. To je podvod. Jsem se hrozně lek, protože to bylo nahlas. Oh, tady někdo použil smoukový granát. To je špatný. To znamená, že tu někdo je. Jo, trefa! Jo, mrtvej. Ne! Viděli jste to? Už jsem málem položil bombu! Jo, oni... To jsem byl já? Hej, počkat, ne, to nejsem já. Hej, ten je náš. Co to je, zvučí ty. Tak nic, no. Tak jdeme na další mapu. A vybral jsem si svoji nejoblíbenější mapu Sandstorm. Což, jak už jsem řekl, je moje nejoblíbenější mapa. A je to hlavně proto, že já tu mapu úplně mám hrozně znám, prostě vím, kudy se dostanete kam. To je prostě, že jo, ta nejlepší mapa v Counter-Strikeu. A vidíte, on má C4, je nad ním takový ten žlutý C4. A nebo spíš ona ji má. A tak půjdeme za ní a budeme ji chránit. Doufám, že to bude tentokrát vyrovnanější než minulý souboj. Oh, bomba. Jo, sejmu. A, ne, jo. Oh, a je po mně, tak dobrý. A je nás málo, vypadá to, že prohrajeme. To je špatný. No, tak už je jenom jeden, tak to s jistotou prohrajeme. Doufám, že budu mít příště C4, protože já půjdu k tomu druhému bodu, aby nás takhle nedostali. Kde? Jo, to je on, že jo? Ty boho. Dobře, on, dobře, do něj. A oni mu našli náboje. Oh, jo, seber bombu a zdrej. Jo, má bombu. Jo, ty, jestli to dá, tak je to hrozný borec. A tak nevím, jestli to dá. Jo, zatím jo. Polož tu bombu. Vidíte, on ji takhle žere. A viděli jste, jak tam se objevil ten zelený ten. Tak to znamenalo, že to. Že ji může položit, protože je tady u toho bodu. A tenhle neví, co dělat. Teď ho nesmí akorát zabít, protože oni podle mě tu bombu nezneškodní, na to jsou moc blbí. Jenom doufám, že ho nezabijou a on se musí zachránit. Ty boho, on je tady někde schovaný, že jo? Ne, jo, on je defi... Jo, to je borec. Jasný, no, on se jí snažil zneškodnit a on mezi tím zabil. Oh, a je to jedna versus jedna. My to ještě vyhrajeme, to je borec. Jo, tenhle už to nedá. Smůla, kamaráde. Nestihneš. Víte, on si na to vzal takový tyhle ty nůžtičky a ty mu nepomohly. Jo, jdeme nakupovat. Jdeme do obchodňáku. Dobrý, tak jo a konečně jdu doprava, tam nás určitě nesejmu. Ne, ne, doleva ne. No, správně, tudy, tudy, no, no, no. Běž, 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 chráním tě ze zadu. Když to je aktivně na prd, chráním tě ze zadu, když jdeme dopředu. Oh, dobře on. Vřel se jim. Tak jo. Pojď, pojď, pojď. Chráním tě. Vlastním tělem.
Kam tu jde? Teď má položit bombu. Co to dělá? Už to je vůl. A jo, oni jsou jen tři, tak dobře, no. To chápu. Tamhle. Já ho vidím, já ho cítím. Kde je? To je zmetek. Viděli jste to, ten mě zachránil, tyjo, dobře ty. Za to tě zastřelím. No, už bys byl mrtvej, už bys to nedal. Dobrý, vidíte, oni mi zůstaly věci. Jo, nemůžu. A tohle si nebudem brát, to je podle mě na prd. No, kašlem na to prostě. Já tady vystřihím zbytek nábojů, abych měl zase 30. Máme granát i. Tak jdeme na to. Kam to běží zase, to je matlák. A jich je 8, to je špatný. O, co to? Ani se mě nezabil, ne? Sakra, ona ta bomba bouchla. Teda ne bomba, granát. Sakra. To je špatný. Zkusíme M4, to je taky dobrý. Dobrý, jsme vyzbrojený, jdeme na to. Kde je bomba? Tady. To je 4. Ne! Nenazí to tam, ty blbou, ne. A tak tady si myslím, že nás dostanou. Přijdou zprava, nebo zleva, to je jedno. To si děláte srandu! Jak mě může takhle dostat? Řekněte mi jak! To není možný. 3-1 a on to vyhraje? Jako fakt? No dobrý. Tak jo, ale není to tak špatný, protože je to 2-2. Já si zase vemu tady Desert Eagle. To je dobrá zbraň. Nevím, jestli ji znáte, ale je prostě dobrá. To si zapamatujte. Tak jo. Teď mám takový plán, kudy půjdu. Doufám, že mě tady nezabijou. Nesměj, nesměj! Jo! Zjistil jsem to. Teď musíme tady. A pokud tady někdo jde, tak ho zastřelíme. Aha, tak někdo. Jo, střelil jsem ho dvakrát. Je po něm! Viděli jste to? Tyjo, Mad Place jede. O, někdo za náma? Ne? Dobrý. Jo, je to proti nám. Oni nejsou poznat vůbec, zmetci. Jo, a já ho dostal, ne? Ne, tak... Jo, dostal jsem ho, víš. Asi. Ale brzy dostanou oni mě, protože vidíte, kolik mám životu. Teď doufám, že nepoloží bombu, to by byl náš konec, protože se tam všichni pohrnou a umřeme. Tak, oni snad si mě všimli a půjdou se. Tak ne, nevšimli. To je jedno. Půjdeme my za nimi. Když oni nepůjdou k nám, my půjdeme k ním. Já si vystřelím náboj, aby se mi doplnili. Tak jo, jdu si je najít. Dobře, oni našli mě. Jak to tak vidím. Oh, a teď je to někde, protože to nedáme. Sakra. Mně to mají ty teroristi ulehčený právě trošku. A právě musí být hodně dobrý, no ne hodně, ale prostě dobrý ty, aby to jedali. Pokud jsou vyrovnaný týmy, tak jde o to, kde je terorista a kdo má víc štěstí, no a smů. Protože ono se to vystřídá, že jo, že chvíli jste policajti, chvíli teroristi. A já jsem nejlepší z našeho týmu, pozor! 2 killy, jsem top cop. Jsem nejlepší kopáč. Tak jo, já půjdu teď tudy a snad je zastěnu tady, protože oni podle mě šli tudy a my jsme si jich nevšimli. Oh, a je nás zase málo, už asi nemřel. No! Náš druh vymírá, náš druh policajtů. To si děláte s... Není možný. Ne, ne. Uf. A jak zdrhá, když mu došli náboje. Jo? Jo? To dáte? Tak dobře, to nedáte, bomba je položena. Viděli jste ten kill? Viděli jste to? To jsem byl já, kdo ho zabil. Oh, oh, oh.
Tyjo, já zabijím ani nevím koho. Ale, jo, já jsem měl 3 killy, ani o tom nevím. Tak dobrý, sice jsme prohráli a já měl 3 killy, to je pro mě vítězství. Tak jo, tohle je konec tohoto videa, další 2 mapy budou zase příště. Doufám, že jste to užili. Lajkujte, odebírejte. A... ahoj. Oh, počkat. Ahoj.